video? Ne, on to točí. No. Mně se točí hlava a on točí video. A on se točí s foťákem. Ryšáka tam nebudu ani zabírat s týma jeho prsama. Zarosenýma. Orosenýma. Milan, ale to je, to ještě, je ještě dva kroky a je po videu. Je? To je chladení. Video by ostalo. Ještě spraví dva kroky a do ten foťák ale bude hledat. Ten balí parabáš už by nebyl. My pojme dole.